Dneska se podíváme na zoubek sérii Kung Fu Panda, a to konkrétně filmu Kung Fu Panda 4, který půjde letos do kina a projdeme si pár dost zajímavých teorií. Kung Fu Panda 4 je totiž už za rohem a podíváme se na to, co by nás mohlo ve čtvrtém pokračování čekat. Některé teorie jsou docela znepokojivé a bojím se, že bychom možná mohli přijít o milovanou postavu. Už vás nebudu dál napínat a jdeme rovnou na to. Trailer ke čtvrtému pokračování je možná trochu zavádějící. V traileru vidíme, že se Po mentálně moc neposunul a pořád v něm převládá jeho vnitřní dítě. Což je ale jeden z důvodů, proč ho všichni milujeme. Takže asi o zábavu, dětinské chování a nedostatek fyzičky nouze rozhodně nebude. Dál jsme se z traileru dozvěděli, že už nebude dračím bojovníkem a má se stát duchovním vůdcem, z čehož Po není úplně nadšený. Z toho důvodu musí Po najít nového dračího bojovníka. A tady můžeme vidět, že časová linka traileru moc nelinkuje a pravděpodobně tam události nejsou v chronologickém pořadí. Protože hlavní záporák filmu potřebuje Nefritovou hůl, aby otevřela portál do říše duší, ale nemůže ji mít, když ji drží Po. Takže je možné, že když se Po dozví o chameleonce, tak si chce ještě naposledy užít boje a záchrany obyvatel v nouzi. A jeho neuváženým chováním se nechá vylákat, aby donesl Nefritovou hůl. Takže když otevře portál do světa duší a na scéně se objeví Tai Lung, tak už byl Po dávno poražený v souboji s chameleonkou. V traileru si na malou sekundu můžeme všimnout i stínu, který je vržen právě na chameleonku, a ten může patřit právě záporákovi ze druhého dílu, Shenovi, který má velice podobné proporce jako ten stín. Na Tai Lungovu figuru ten stín totiž úplně nepasuje. Shen byl velice náročný soupeř pro Poa z toho důvodu, že Poa dokázal jednoduše rozhodit, když mu připomínal trauma z dětství. Po následně musel najít vnitřní klid a smířit se s jeho osudem, aby se posunul a mohl svého soupeře porazit. Takže už máme dva ze tří velkých záporáků, co se objevili v traileru. Takže je velice pravděpodobné, že uvidíme i záporáka ze třetího dílu, který ovládal Chi a dokázal si vytvořit loutky z bývalých kungfu mistrů. Poovi sice neaktivoval nějaké trauma, ale byl prostě větší a silnější soupeř. Možná nás budou čekat i další záporné postavy, o kterých jsme doposud neslyšeli, nebo některé postavy z dávných legend, protože pokud skončili v říši duší, tak mohou být jednoduše kdykoliv vyvoláni. Zatím nevíme, jak hůl nebo ta magie přesně funguje, jestli bude potřeba třeba nějaká věc, která kdysi patřila zesnulým, aby je mohli najít, nebo jestli tomu, kdo je vyvolává, stačí jen pomyslet na toho, koho chtějí vyvolat a on se jim zjeví. To se asi dozvíme až ve filmu. Ještě mě napadá jedna možnost, a to je ta, že se otevře brána a oni se budou chtít dostat ven, kde je pak chameleonka okrade o schopnosti. Režisér v jednom z rozhovorů taky naznačil, že by se ve filmu mělo objevit poměrně dost záporáků, ale samozřejmě nechtěl moc vyzrazovat, takže si budeme muset počkat až na film. Dál je v traileru představená i Liška, která se stane Poovým parťákem a taky průvodcem a snaží se ho dovést až k chameleonce. No a během toho dobrodružství, které se nejspíš odehraje na začátku filmu, můžeme pozorovat pár red flagů, pár takových jako varovných signálů. Jednak je Liška hledaný zločinec a taky je to Liška a jak známe z pohádek, tak Lišky jsou často mazané a snaží se vás podrazit, i když se tváří jako přítel. Ne, tahle Liška je v pohodě. No a důvěřivému Poovi namluvila blbosti, aby se dostala z vězení. Na druhou stranu není to úplně typická zrzavá Liška, takže možná nějakou dobrou stránku mít bude. Je to totiž Liška Korsak a když se podíváme na fotky v zimní a v letní srsti, tak je v podstatě k nerozeznání. Což může třeba naznačovat, že má nějaké dvě tváře, dvě povahy, dvě různé stránky, nebo právě ona bude ten dračí bojovník, kterého se povídal hledat a bude jí během celého dílu trénovat. A na konci přestane krást a začne pomáhat lidem, stane se dračím bojovníkem, bude prostě hlavním hrdinou a možná bude třeba i hlavním hrdinou v dalších filmech, kdo ví. Teď se pojďme na chvíli zastavit u záporáku. A hlavně u Tai Lunga, u kterého jsou možné dva scénáře. Ten první je ten, že se vrátí starý Tai Lung a bude se chtít pomstit mistru Sifuovi a Poovi, který ho dostal za pomocí Wuxiho kleští právě do říše duší. A během téhle pomsty se mu Sifu opět postaví, ale stejně jako v prvním díle, nebude moc zastavit to dítě, které vychoval. A také tomu asi nepřispěje fakt, že si nejspíše klade za vinu, co z něj potom vyrostlo a že to byl on, který na něj tlačil a dohnal ho až k zoufalství s tím, že on je hoden titulu dračího bojovníka. A když se ho měl zastat, tak jen sklopil hlavu. A díky tomu ho Tai Lung porazí a bude to definitivní konec mistra Sifu. A právě tenhle moment, smrt mistra Sifu, posune Poa natolik, aby převzal zodpovědnost a stal se duchovním vůdcem u Dolí míru. Druhý scénář, který je teda značně pozitivnější, je ten, že Po a Tai Lung se spojí a společně se budou snažit porazit chameleonku. Tenhle fakt podporuje to, že proměna chameleonky má jiný odstín kalhot než původní Tai Lung, aby se pravděpodobně nepletli, když budou mít dost společného času na obrazovce.
Dál kolem Tai Lunga můžeme vidět zlatou záři, kterou nedisponuje jenom tak někdo. Třeba Kai, který kradl mistrům Chi ve druhém díle, tak ji rozhodně neměl. Můžeme ji vidět například u Poa a mistra Ugwe, který je také shodou okolností v říši duší a z třetího dílu víme, že zde duše mají značnou volnost pohybu, protože když spolu Kai a mistr Ugwe mohli bojovat, tak stejně mohl Ugwe učit Tai Lunga a on se navrátí do říše živých s jiným pohledem na svět. Jak už víme, tak Po už nemůže být dračím bojovníkem, takže pokud se oživené postavy nakonec nevrátí do říše duší, tak je možné, že právě Tai Lung převezme tento titul a vykoupí se tak za své předchozí běsnění a hříchy, které spáchal, když ho Ugwe odmítl, protože Ugwe viděl temnotu v jeho srdci. Stane se tak kladěsem a bude se snažit všechno odčinit, protože dosáhne vnitřního klidu, jako to kdysi dokázal Po. Další věc, kde je pět postrachů? Dost mě překvapilo, že tahle parta se v traileru neukázala. A upřímně doufám, že se ve filmu objeví, protože by mi tahle partička fakt chyběla. Možná je odvolali na nějakou misi a proto se Po, který už přemohl spoustu nepřátel, vydá sebejistě porazit chameleonku. Ale v té době ještě netuší, jak je chameleonka mocná a možná se budou muset na konci filmu spojit, aby ji porazili. Nebo se nepoučili a při prvním problému se ho snažili vyřešit, stejně jako když se snažili zastavit Tai Lunga, který jim dal v prvním filmu docela na prcel. A možná právě tímhle způsobem přišli o schopnosti, že jim je chameleonka sebrala. My úplně nevíme, jestli když chameleonka vysaje schopnosti ostatním, jestli jim schopnosti zůstanou a ona bude mít jakoby jenom kopii jejich schopností, anebo jim ty schopnosti sebere a stanou se z nich obyčejní bojovníci bez schopností. A třeba právě tohle umožní Poovi odhalit nějakou novou schopnost, podobně jako v předchozích filmech, kde se vždycky naučí něco, co mu pomůže porazit všechny záporáky. V traileru jsme viděli, že se dokáže vyhnout tuctu letících zbraní a přišpendlit se na dveře, ale nevíme, jestli se štěstí dá považovat za superschopnost. I když třeba v Deadpoolovi to prošlo a jedna z postav, Domino, vážně štěstí měla. Když tak nad tím přemýšlím, tak vývoj Poa je jako horská dráha. Na začátku každého filmu je to úplný loupák a na konci je to prostě mistr, co by se mohl rovnat třeba mistru Ugwejovi. A jak vidíme v traileru, tak jeho posun z předchozích filmů je tady trochu ignorován a vypadá jak neskušený žák a na fyzičce mu asi úplně taky nepřibylo. Prostě jako by se nic za ty předchozí tři díly nenaučil, nepochopil. Vypadá stejně nerozvážný a dětinský jako Po, který se objevil už v prvním díle, který si prostě hrál s akčními figurkami. A pokud tenhle díl bude mít úspěch, mohl by odpálit další celou trilogii. Nic teda ještě není oficiálně potvrzené, ale jisté naznačení od režiséra bylo, když řekl, že Jacka Blacka jako Poa lidi nemůžou mít nikdy dost. Myslíte si, že sérii Kung Fu Panda budou ždímat podobně třeba jako Shreka? Nebo v tomhle díle uvidíme odchod některých postav a završení celé téhle ságy, kdy se Po stane duchovním vůdcem a v dalších filmech bychom mohli sledovat třeba nějakou novou postavu? Pokud se vám video líbilo, koukněte na můj kanál pro více zajímavostí a nezapomeňte mě podpořit lajkem, odběrem nebo zvonečkem, mě to moc pomůže a vám nic neunikne a u dalšího videa se zase vidíme. Čau!